Ani na 7. pokus mostečtí v letošní sezóně neudrželi vedení. Na gólovou hlavičku Jaroslava Školy z 12. minuty jen o 9 minut později odpověděl ve vápně zapomenutý Michal Zachariáš. Kladenští navíc po hodině hry získali vedení, když z rychlého protiútoku přesně k tyči zamířil Ondřej Sabo. Ve velké pohodě hrající Brazilec Da Silva sice v zápětí z ostrého úhlu překvapil brankáře Kladna Kostolanského a srovnal na 2-2, jenže ani 20-minutová výhoda jednoho muže v poli po vyloučení Čápa domácím nestačila ke vstřelení vítězného gólu. Více než remíza může trenéra Mostu Žáka mrzet ztráta dvou útočníků, Toleskyho a Oboji. Oba odstoupili ze hry kvůli zraněním už v první půli. Patrik Oboja má asi 7 stehů na noze a Gotře Dolevský tam vypadá taky špatně, že to vypadá s tím svalem, že to může být prasklý. Mostecký klub, v jehož dresu hraje největší počet cizinců v lize, navíc s velkou pravděpodobností bude měnit majitele. Podle šéfa klubu a jednatele Siadu Petra Kabíčka je hlavním důvodem rasismus a celková situace v českém fotbale. Vlastník sleduje, jak se to v Mostě teď vlastně ten fotbal provozuje, jaké jsou tlaky zevnitř, venku a tak dále, ale opakuje nic dramatického, pokud Siad odejde. Jsou tady další společnosti, které by s fotbalem v Mostě pokračovaly. Předkupní právo na většinový podíl Siadu má město Most, avšak o akcie nemá zájem. Město Most nemá zájem vlastně celý fotbalový klub. Město do něj vložilo stadion a hodlá ho podporovat, ale nehodlá ho ani provozovat, ani vlastně. 5,5 milionu je celkem v tom rozpočtu dost, protože město realizovalo některé záměry pro lidi zdarma, to znamená doprava, odpady, takže ty peníze potřebuje na některé další věci. Představitelé města i Siadu se ale shodují, že se fanoušci o budoucnost mosteckého fotbalu nemusí obávat. Eventuální změna vlastníka neznamená žádné změny nějakých plánů. Přijde třeba nový vlastník a ten se o ten fotbal v Mostě postará. Most